peklo, co říká si svět. Děkujeme.
Doufám, že se někdo brzy uvidíme. Jo, myslíte si, že byste se s náma chtěli udělat hloukovou fotečku? Vlastně mi nemůžete sledit, to nemusíte vůbec nic. Něco stojí tu taky ne. Takže zvedněte ruce, jenom předtím něco hezkýho. Martin, chceš se říct na starost? Tak chceš. Takže ruce!